ráno vydáme se na cesty. Ale než vám prozradím, kam a s kým, necháme si zahrát. A zde lete komandant Fliegel, Tilpen ei Amsterdam. A zde lete komandant Fliegel, Tilpen ei Amsterdam. A zde lete komandant Fliegel, Tilpen ei Amsterdam. Deisen helle, deisen roje, allen jauste, allen moiste. Ad me ik majo so krank. Umud da lovliste atje, morgen kat ik nar den haan. En beide urode molen, klong onder hemel so blank. Ik heb jo so lief, en jij heb me lief, at antek blei o altrei tro. Als de lente komt, Til ben ei Amsterdam, als de lente komt dan stiep voor jou. Til ben ei Amsterdam, als ik weder kom dan breng ik jou. Til ben ei Amsterdam, daar zijn gele, daar zijn rode. Tulipány z Amsterdamu jistě nejsou typickou skladbou pro dechový orchestr, ale to, že nám i kapela, kterou jsme si sem dnes do studia pozvali, zahrála, má svůj důvod. Mimochodem, která pak je to kapela? Žadoviáci. Správně, a právě Žadoviáci nás pozvali na výlet do země tulipánu. Z Brna jsme vyrazili kolem poledne a před večerem jsme byli v Jáchymově. Jak vidíte, je to pohraniční město se vším, co k tomu dnes patří. Tady Žadoviáci poprvé zahráli a samozřejmě s velkým úspěchem. Podíval svou milou, podíval každý den častokrát. Po ní jsem chodíval svou milou, podíval. Z Jáchymova jsme pokračovali až do Belgie, do Kinroy. Už jsme tady. Klepal na okénko. Podíval, podíval,
klepá na okénko. Spíš a nebo nespíš, nebo mě neslyší, má zlatá panenko. Spíš a nebo nespíš, nebo mě neslyší, má zlatá panenko. Jak vidíte, belgické publikum se dokáže pořádně rozparádit. Však to také žadovákům, jak se patří, troubí. Z Belgie vedla naše cesta do Holandska. A tohle je Barlo. Tam hráli žadoviáci další koncert. Naším hostitelem byli Dobří přátelé, nefalšovaná holandská kapela s českým či moravským repertoárem i názvem včetně čárek a háčků. Publikum v Barlo bylo stejně rozparáděné jako v Belgii a v sále vládla nádherná nálada. Však vidíte sami. Zde v Holandsku je česká dechovka velice oblíbená. Začalo to v posledních, možno říct, 10 letech. A speciálně se sem dostala od Moravanky, dostala se sem i další kapely, včetně teda žadovák. Žadovjáci sem jezdí už skoro 8 let. Navštívili tady
různá místa na severní Limburg, je to Nord Limburg, a samozřejmě ještě i tu oblast i v Belgii. Žarviáci zaujímají trošku zvláštní pozici mezi ostatními kapelami, protože jsou spontánní a velice si je zde ty posluchači oblíbili. Každá kapela dneska je schopná natočit úplně perfektní kompakt disk ve studiu, úpravy jsou dneska tak velice jednoduché, že teda vznikne kompakt disk vynikající, ale na pódium už potom jsou, vystávají problémy s tím projevem, jak podat divákům a teda posluchačům svoji muziku. Žarviáci speciálně hrají často na přání, hrajou vlastně takzvaně na triko pro posluchače a jsou tím pádem velice populární. Paní Hanna Rivers žije v Holandsku už pěkných pár let, ale češtinu, jak jste slyšeli, nezapomněla. Je to ona, kdo organizuje muzikantské cesty našich kapel sem k belgickým a holandským fandům a také jejich cesty na Moravu. A to, co právě posloucháte, patří k nejoblíbenějším skladbám jak v Holandsku, tak v Belgii. A nejenom tam. Když si myslím, já to ani nepřežiju tady, mě trefí šlak, po srávsku řečeno, mě trefí, jak začnou třeba hrát tím u našich kasaren, to jsou, když jsme byli 15-14 leté děti, to někde, to se tlačí nahoru, to se vám zdá, že vás to, roztrhne tady něco ve vnitru. Myslíte, že vyznání této rodačky ze severní Moravy, která už půl století žije v Holandsku, potřebuje komentář? Na závěr koncertu si žadoviáci a dobří přátelé zahráli společně. Hostitelé nás pak obdarovali místní specialitou, ovocným koláčem. Byl moc dobrý. Tak, pane kapelníku, všimli jsme si, že jste v Belgii a v Holandsku jako doma. Čím to je? No, čím to je? Já jsem vlastně nad tím nikdy nepřemýšlel, jo? Ale a když se tak zamyslím, tak asi to bude proto, že jsme Holanďanům kápli na jejich notu, asi se jim líbí náš repertoár, no a dá se říct, že asi už těch 8 let si nás tam každý rok zvou. Na obou koncertech v Holandsku jsme potkali i slečnu Claudii Arians, Holanďanku, která má ráda moravskou dechovku.
Slečno Klaudie, čím to je, že právě v Holandsku je dechovka tak oblíbená? Já nevím, ale je to pravda. Oni jezdí s ISEM na festivaly a třeba na Zlatou křídlovku a mají tady už dlouho spoustu přátel. Mě vždycky fascinuje, jak Klaudia perfektně mluví česky. My holandsky tak neumíme. Ale já se ještě zeptám, všimli jsme si, že tam hrajete úplně jiný repertoár, než který hrajete tady pro domácí publikum. No samozřejmě, my nemůžeme hrát jenom náš repertoár z našeho regionu, ze Slovácka, ale musíme prostě hrát veškerý široký repertoár, například dostanu třeba takové tácky, jo, kde se musí hrát Glenn Miller, jo, musí se hrát prostě všechno, jo, kde Holanďané... Když tak to ukáž na kameru, aby diváci, jo, viděli, že Ave to opravdu... Ave Maria od Schuberta, jo, prostě repertoár je tak široký, no samozřejmě taky naše klasické věci našich nejoblíbenějších dechovkových autorů. A mohli byste nám takovou nedechovkovou skladbu zahrát? Samozřejmě. A vy, vážení diváci, dávejte dobrý pozor, protože následující skladba bude naše dnešní hudební hádanka.